20. srpnem jsem řekl, že ještě nenastal okamžik, kdy jde o vše a je třeba vložit do hry celé své srdce. Mám pocit, že takový okamžik nadešel dnes. Třeba v Arménii zrovna, nebo na Ukrajině ostatně, v Gruzii, v Barmě, leckde, kde se člověk pohybuje, tak je vlastně ta pohádka o porážce komunismu a cestě k demokracii strašně důležitá a strašně inspirující. Opravdu vážíme si ty svobody a starejme se o ně a nenechme si ji říct. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou. Ať už pominou, teď když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí.